Desítky malých i velkých návštěvníků zavítají denně k oborám v hradeckých městských lesích, kde jsou k vidění divoká prasata, daňci nebo třeba muflon. Nádherná podívaná v hradeckých lesích je ještě atraktivnější, protože tady na vlastní oči můžete sledovat i jejich mláďata. Tak v daňčí oboře v podstatě letos poprvé máme první přírůstky. V polovině června se narodily první dvě dančata a v polovině nebo začátkem července další dvě. Máme dvě červený a dvě černý. Takže to je takový to, ta novinka. Od muflonů čekáme až v příštím roce, protože ty byly dovezeny v podstatě už po mufloní říji. Do klidné části lesů během prázdninových měsíců jezdí na kole nebo kolečkových bruslích i řada dětí z příměstských táborů. Jenom se tě zeptám, jestli jsi tady už někdy byla, jestli jsi třeba takhle viděl daňka nebo divoké prase. Jo, viděl. Jednou jsme tady byli ze školou, ze třídou. A líbí se ti to? Jo, líbí. No, protože se zabýváme lesní pedagogikou a v podstatě vždycky děti chtěly vidět nějaký zvířata a ono je to těžký s tou skupinou 25, 20, 30 dětí někde něco vidět, kromě sojky nebo veverky, tak jsme vlastně se rozhodli v tom roce 2014, že uděláme první oborku s těma divočákama a potom druhou, kde dáme teda zvěř, která tady žije, je to zvěř dančí. A pak vlastně z hlediska i té lesní pedagogiky, aby viděli rozdíl mezi zvěří parohatou a rohatou, tak se sem dali vlastně ten jeden muflon s těma muflonkama. Na plotě ohrady jsou cedulky s pravidly, čím je možné zvěř přikrmovat, a lesníci prosí o respektování těchto pravidel. Obory najdete asi 50 metrů od frekventované cyklostezky Hradečnice, blízko hájovny u dvou šraňků.